Krásný předvánoční čas, dámy a pánové, já vás zdravím u nového videa. Vítejte na velké ceně Lotyšska v Kegumsu a taky taková předvánoční velká cena, protože zítra jsou Vánoce a já jsem se rozhodl ještě natočit před Vánocema právě tenhle ten díl s MXGP 2019 a jak už jsem říkal, čeká nás dneska písek Kegums a je to zase úplně jináčí trať než v ruském Orlinioku, kde se mi tak trošku ze štěstím podařilo vyhrát právě velkou cenu Ruska. No, kvalifikace tady zase opět něco jináčího, protože se nás změnil povrch, změnila se nám tvarově celá trať, to je úplně jasný. No a taky to tak dopadlo, nečekejte mě vůbec na nějakých předních pozicích, protože asi se začíná osvědčovat, že na tom písku mi to moc nejde, protože já jsem ztratil na Andreu Zanottiho ze San Marina něco okolo sekundy, a na prvního jsem ztratil 5,5 sekundy, což je teda hodně a já jsem sám byl tím překvapený, protože jsem tady fakt jako v kvalifikaci tlačil na pilu a snažil jsem se zajet co nejlepší čas, nakonec se to nepodařilo, no a my zase budeme už, dá se říct, po několikátý můžu říct, vybírat si místo jako poslední na startovním žebříku, což nám trošku tu situaci celou malinko zkomplikuje, ale já doufám, že i přesto, že budu startovat z nejhoršího místa, dá se tak říct, jako, tak i přesto se mi ten závod nějak dobře povede a získám zase nějaký super body na Jorge Prado Garcia a udržím si černou tabulku, to asi potom na tom závodě, jo, tam máme docela dost velký náskok, což si myslím, že ztráta černé tabulky v dnešním závodě nehrozí, ale ty písky, ty mi dávají občas zabrat a opravdu nepodařilo se mi tady zajet nějak úplně super dobrý čas, jak jste sami mohli vidět. No, to si myslím, že na úvod stačí. No a my pojďme závodit, pojďme se podívat na první závod tady v Lotyšsku v Kegumsu a sám jsem teda zvědavý, z jaký strany budeme startovat, ale mám pocit, že zleva, protože první zatáčka je doprava. No je to tak, vedle Zanottiho, takže tohle to bude naše místo. Tady se aspoň nemusíme trápit tím, jaký místo si bereme, protože tady zůstalo už jenom jedno poslední a to právě tohle to úplně zleva, takže přemýšlím, že možná uberu, pustím je a zkusím to pak střihnout ty zatáčky za ním, takový jako trik, který já občas tady ve hrách používám a docela to tady funguje, už se mi to stalo taky v závodě, takže ještě jsem to tady neaplikoval teda tady na videu, ale za kamerou, co jsem jezdil vlastně s šampiona s Tommy Searlem, tak jo. No, pojďme na to, už dost řečí a jdeme na věc. A jsem tady malinko, opět si nepodržel spojku. Jsem tam chtěl být moc zase zbrklý, nepodržel jsem si spojku, malinko jsem popojil, ale šel jsem to stihl zastavit, takže zkusíme takhle krásně prokroužit na vnitřek. Ano, je to tak, Jorge Prado Garcia získal Hošel, my jsme se, vidíte, posunuli na top desítku, teď jsme momentálně sedmí, takže vyšlo to. Já jsem tam vystartoval, jak jste mohli vidět, a potom jsem tam krásně ubral a přetáhl jsem si to na vnitřek, ale dá se předpokládat, že dneska se budeme malinko propadat, protože jak už jsem říkal v úvodu tohoto videa, tak mi se tady úplně tak nedaří a já ani ten čas tomu nenasvědčoval, ta trať mi taky moc extra nevyhovuje, je to spíš trať takového rychlejšího charakteru, takže sám uvidím teda, jak se mi tady podaří a mi držte samozřejmě palce, protože budu to dneska potřebovat, víte, už tady na mě dotírá Kevin Vlaanderen a Ben Watson, to jsou známí to jména z minulých závodů, tovární Honda a tovární Yamaha, tak připomínám, ale to vy dost dobře víte, kam spadají tady ti jezdci, to už jsme si říkali několikrát, takže to bych sem se zbytečně opakoval. Tady přichází taková docela těžká technická pasáž, kde jsou takovýhle boule, který si tam skáčou tady ve hře do té protihrany. Zkoušel jsem to tam skočit i jako normálně, ne úplně tak arkádově, kdybych to měl takhle říct, ale je to pomalejší, já se opřel toho tobogánu, což teda asi nebyl úplně tak dobrý nápad. No, jsme osmí a ztrácíme tady na písku. Tady na písku nám naše TMka moc teda netáhne. A opravdu přemýšlím o změně týmu, nebo že bychom si mohli podepsat nějakou smlouvu s nějakým lepším týmem. Tam bych byl teda zvědavý, jak by narostla ta naše výkonnost, jestli by to vůbec šlo znát. I když máme teda naši TMku po docela dost řádným tuningu, tak jsem teda zvědavý, kdybych třeba podepsal s tovární Husqvarnou, nebo s nějakým lepším týmem, tak by mě zajímalo, jestli by se mi dařil líp. Ale dá se předpokládat, že asi jo, přece ten výkon tam těch továrních strojů je teda znatelný. Takže já doufám, že i v mých rukách by to bylo daleko lepší. No, takže možná příští díl
ten desátý díl, bychom si mohli změnit tým, nebo změnit týmy, teďka jdeme sami za sebe, ale mohli bychom podepsat smlouvu s týmem, tak, s nějakým z těch přednějších umístění, možná by to mohla být, já tak přemýšlím upřímně nad tovární Husqvarnou, že by to mohla být tovární Husqvarna, to si myslím, že není vůbec špatný tým, konkrétně tady před námi jde na té samé motorce, kterou by chtěl podepsat Jet Beaton z Velké Británie, takže tam mě to trošku láká, ta nabídka tam je. A pak od 30. levelu, což my ještě teda nemáme, tak je tam tovární KTMK, pak je tam ještě jeden tým, ten si úplně nepamatuju. A je tam tovární Honda, která mě dost teda taky zajímá, že to třeba na nějaký další závody ještě v této sezóně bychom si mohli vystřídat a porovnat tak trošku i nějaký ty tovární týmy, takže uvidíme, možná to dopadne i trošku jinak a nepodepíšu s Husqvarnou, ale s nějakou jinou značkou, s nějakým jiným týmem, to se nechte překvapit, takže do dalšího závodu vám můžu slíbit, že pojedeme už v nějakým týmu a sváně se nechte překvapit teda v jakým, nastínil jsem, v jakým by to mohlo být, mohla by to být Husqvarna, ale mohlo by to být i nějaký jiný tým, uvidím na co budu mít chuť a co mi v tu danou chvíli přijde jako dobrý nápad, takže uvidíme. Ale úplně asi to poslední tým není a chtěl bych ještě pak vyzkoušet asi tu tovární Hondu, tam je tak jako, jak jsem říkal před chvíličkou, tam je tak jako hodně láká, takže uvidíme. Takže to jsou takhle informace do budoucna, můžete se teda těšit na nějaký ten tovární stroj určitě, tady brzdím strašně pozdě. A jak vy sami vidíte tady ve hře, tak ta kvalifikace se malinko potvrzuje a já tady jezdím na 9. místě a nedaří se mi nějak postupovat dopředu. Což je teda velká škoda a vypadá to dneska, že bychom tady mohli teda být malinko vzadu, ale ono nám to neuškodí, jak jsem říkal, tak ten náskok v tom celkovém pořadí po těch 8 odjetých velkých cenách, tak máme docela veliký a se tady na mě tlačí Tom Vielle z Francie, jako jsem se teďka propadl na 10. místo, tak trošku nečekaně, takže abych to dopověděl, tak my máme po odjetých 8 velkých cenách docela dost velký náskok, vyhráli jsme tam velký ceny, pár velkých cen, ono to bylo víc než pár, protože pár jsou dvě, že jo, takže asi 4 mám pocit, pokud špatně počítám, mě opravte, pokud dobře počítám, tak mi dejte za pravdu. Takže my jsme tam nějaký ty vítězství, máme 4 nebo 5 vítězství, velký ceny asi 4 taky nějak, takže je to zatím super pozitivní a úspěšný průběh celého šampionátu, no a že se nám teďka nedaří, to příští závod zase může být jinak, takže já teďka tady kroužím na 9. místě, vypršel nám konkrétně teďka časový limit, jak vidíte, už to tam na nás bliká, time left, takže nás budou čekat poslední dvě kola a uvidíme teda, jak do druhého závodu, už malinko přemýšlím, protože dneska tady v tomhletom prvním závodě už asi s tím nějak extra hodně nepohnem. To vypadá, že tady nějak bychom mohli dojet, pokud teda před námi nikdo nespadne. V Rusku jsme měli zase štěstí, takže tady v Lotyšsku, v Kegumsu nám to zase malinko nepřeje, ale to jsou závody a do té top desítky to furt bude, pořád to bude super výsek. Teď to zatáčko mi teda dělá hodně velký problém, tady hodně ztrácím. I v kvalifikaci si myslím, že jsem tam nechal hodně času právě v té zatáčce, kterou jsem tam zmiňoval. No a Matis Boisrame, který teďka překvapivě asi pro vás i pro mě vede, tak odbyl poslední dvě kola a my jsme zase malinko ztratili na, kdo tam je, Jet Beaton, je to tak, na Jeda Beatona. Je to jesíčko taky, jako žádná sranda, tohle to jesíčko, celkově ta trať je hodně těžká teda, musím říct, a mě, jak jsem říkal, tak vůbec nevyhovuje, je to trať taková rychlá, hodně technická, takže ale s tím je potřeba se poprat řádně, protože i to je součástí šampionátu. Ne všechny tratě nám budou vyhovovat, takže s tím se dá úplně 100% počítat. No ale že mi takhle odjedou, já jsem tam možná měl štěstí, že jsem tam krásně na tom startu tak trošku zapřemýšlel a stáhl jsem to tam po tom startu na té vnitře, že jsem tam získal docela dost dobrý pozice, protože dá se předpokládat, že tady na startu bude záležet úplně asi nejvíc, protože my se pořád od startu pohybujeme tam, kde jsme odstartovali logicky, ale chtěl jsem tím říct to, že vlastně tam, kde jsme odstartovali, tak se pohybujeme celý závod, takže mělo to asi veliký vliv ten můj start na tom, kde se budu pohybovat celý závod.
protože tady moc velký šance si na nějaký dobrý umístění nedává. Možná v druhém závodě to bude jiný, možná se mi povede ten start malinko líp, že se tam prokoušu někam trošku víc dopředu, uvidíme, ale ještě se nedokončili pořádně první závod, takže nebudeme předbíhat. A Ikel Larranaga Olano, malinko jsem se teďka jako přeřek, ale Larranaga Olano, to je takový jako trošku problémy tohleto jméno dělá, i když za kamerou asi mi to problém dělat nebude, ale tady na mikrofon asi malinko, takže se omlouvám, ale Olano, budeme mu říkat Olano, to bude asi nejlepší. Opět tady útok, Tom Vial to zkouší znova v tom samém místě, že uvidíme, jestli já odrazím ten jeho útok, takže ten Španěl tam upad prostě, tak, Olano Iker. No teďka tady máme útok a souboj o 10. a 9. místo, nebo o 9. místo konkrétně, Tom Vial mě teďka tady předjel a odsunul nás na 10. příčku, což bych úplně tak jako teďka nechtěl, protože i přesto jsem říkal, že to úplně tak jako nevadí dneska, krásně se to teďka tady skrabnul a letěl pěkně nízko, tak chci být tý top 10, i když 10. místo je asi pořád top 10 se počítá, nebo ne, teďka úplně nevím, ale 9. místo, ať tam tu jedničku nemáme, ať tam máme jenom jednu cifru. Tím znamená to, že devítku opět tady zase. Ale tady ty souboje nás držují hodně v posledním kole a na nás se dotahuje ten zbytek toho startovního pole, který tam, aťka menší chybička, který tam je za náma. A za náma je hodně velkých chumelězců. Zkusím tím ještě něco udělat. Jsem tady byl asi rychlejší. Ne, tenhle ten projekt se mi nepoved. Tenhle ten projekt se mi vůbec nepoved. Tom vyjel se malinko. A další útok, takže vypadá to, že se mi dotáhla ta skupinka tam, co tam byla. Celý ten závod a já se teda asi začnu bát. A Matis Boistrame vyhrává tady ten první závod, velký ceny Lotyšska v Kegumsu. Nebo na trati v Kegumsu. A Tom Scheer Olsen, Thomas Scheer Olsen, nás ještě ke konci předjel, takže ne, ještě Henry Jakoby, no nakonec ta stopa, kterou jsem tam zvolil, se jevila celou dobu jako rychlejší a ono tomu tak nebylo. Já jsem nakonec z toho 9. místa ztratil ještě nějaký příčky a skončil jsem 12. No, 5 kol, ale 9 bodů to bylo. Takže, škoda ten konec teda, no. Vyhrál Matis Boistrame, druhý byl Belgičan jako Garec a třetí a Bas Vassen. My jsme teda skončili až na 12. místě, škoda, celou dobu jsme drželi 9. místo, nakonec teda jsme přišli před cílem, těsně před cílem o to 9. místo, až nás tam předjel Thomas Scheer Olsen a Henry Jakoby. No, tak tam ta stopa není asi rychlejší, tam by to chtělo objíždět, vypadá to tak. No, 12. místo, uvidíme teda, jak se nám bude dařit v druhém závodě. Jak jsem říkal, tak z první rozjížďky máme 9 bodů a Matis Boistrame má teda napřáhnuto na dost dobrý výsledek, jak to tak vypadá. No, takže to byl první závod v Kegumsu. No a já se budu těšit už na ten druhý, který samozřejmě a pochopitelně bude následovat nyní. A uvidíme teda, jak potom start. Tam by to chtělo se probovat malinko ještě víc dopředu, ale úplně si nejsem jistý, jestli to vyjde, jestli to vůbec klapne, takže pokusím se samozřejmě udělat maximum a uvidíme, co z toho zase vyleze. Tak jo, jdeme na věc. Máme tady druhý závod a my opět tady startujeme úplně zleva. Teďka si tu spojku už podržím dřív a jdeme na to. Držte mi palce, druhý závod odstartoval právě teď a start byl malinko lepší. Já se tam zkusím hnedka natlačit takhle, ale to asi, to se nechám vyvíst. Je to tak, tam byl pád, ještě nějaká motanice, holshot měl Jet Beaton. No a já jsem se dostal teda líp, tím lepším startem jsem se dostal líp. Ajajajajajaj. No, jak jsem to zakřik, teď jsem tam narazil na ten banér a tady mě teda katapultoval, no škoda. Ajaj, takže tady v Lotyšsku to nebude teda moc dobrý a mám před sebou Ikera Olana. No, tak já jsem tam byl třetí už chvilička má, no ale chtěl jsem to tam moc zavřít a nakonec ten banér mě tam stál to potenciální třetí místo, takže zkusím zabrat teďka, no. Se to zase rozjede. Teďka tady kontakt s Alvinem Esudem. Se tady jsme svedli i krásný souboj v Rusku. To si pamatuje. Není to tak dávno. Adam Sterry teďka před náma.
jezdec na příští rok pro rok 2020 sezony na MXGP motorce, neboli 450, se pojede za český tým, jede Gunex, připomínám, že tam veliký úspěch takového zahraničního velice šikovného jezdce. Pak je tam Maxim Renault. No, 13. místo, to úplně není, co by jsem chtěl, jako já jsem si to představoval krásně trošku jinak a i tak se to jevilo, ty první zatáčky, ale potom ta hloupá chyba mě tam stála právě to lepší místo. No, nedá se nic dělat, pojďme to hodit za hlavu a bojovat tady. Momentálně se pohybujeme na 13. místě, takže top 10 není vůbec daleko. No, já jsem tady malinko víc vyjel, je tam Jago Grc, takže ten taky nemá ten druhý závod o moc lepší než my, protože on tam, je menší chyba od nich, takže on tam byl druhý v té první rozjížďce. Teďka tady zkusím ho předjet, malinko jsem se tam s ním zapomněl, malinko nás to tam zdrželo, ale to by mělo asi vít. Teďka ta moje neoblíbená moc zatáčka, která tam byla, jsem tam malinko zaváhal, ale v pohodě. Tak kdo je tam teď? Maxim Renault, pak je tam Brent van Donning z Belgie, jeden z těch dalších Belgičanů, zvolím tady tu stopu, ta je rychlejší, ten nás to stálo ty tři místa. Tak a teďka přijde to SIčko tady, ve kterým jsem taky jako docela pomalý, už tam Adams tady vykukuje na mě. Jsem to tady hodně zavřel, aby mi to tam právě Stary nestrčil, taky se tak nestalo. Tak Brent van Donning, Maxim Renault a že tam jeden jezdec, vypadá to Michele Cervelin, to je ten samý tým co Maxim Renault. Ty samý barvy, takže kdo jiný by tam mohl být než Michele Cervelin. A teď máme na dostřel tu top desítku slibovanou a vysněnou. Spíš než slibovanou, tak vysněnou. Jsem tady ten výjezd zase měl pomalej, no. Už se nám to pole roztrhalo, už nám to odjelo a nevypadá to, že bychom to zase chytli. Škoda teda, no, škoda tam toho začátku, no. Co se dá dělat? Kde pojede příští rok Brent van Donning, to mi je záhadou. Úplně takovou informaci nemám, takže kdo to víte, tak určitě napište dolů do komentářů. No a zase tady přijde ta neoblíbená zatáčka, necelá to bude za chviličku, vypršení časový limitu, jestli mi to tady malinko trhlo zase. Jsem tam nezajel úplně ideální ty kola, ty úseky, bo ideální kola to taky nebyly. No a zase zápasím s nějakým tempem, snažím se to chytnout, ale kde pak, naši soupeři jsou dneska teda o hodně rychlejší než my. Doufám teda, že příště s novým týmem, nebo s týmem, já furt říkám novým týmem, ale my jedeme jako soukromníci, já se musím pořád opravovat. A že příští závod už s týmem, tak, už s týmem, to doufám, že bude lepší a že i přesto, že se nám třeba nepodaří kvalifikace, tak my budeme schopni to nějak chytit, to tempo. Ne, že by jsem si na moji témku zlatou milovanou nějak jako extra stěžoval, ale tým je tým, tovární tým je tovární tým, to se nedá prostě nic dělat, takže budeme muset nahradit naší témku s nějakou tovární podporu. Takže uvidíme, jak se to vyvine do dalších závodů. Zítra máme Vánoce, takže jenom připomínám, všichni se to krásně užijte, abych to nezapomněl říct na konci videa, jak to řeknu teď. Takže si zítra si krásně Vánoce užijte. A doufám, že budete trávit Vánoce v okruhu svých nejbližších a milovaných lidí, což je asi nejdůležitější. Dárky jsou, bych řekl, na druhém místě, nejde úplně to podstatný, ale že se rodina sjede pohromadě, to je fakt super a všem vám přeju hodně štěstí a zdraví. Takže jenom takhle, takovýhle přání, abych na to nezapomněl na konci videa, protože se dost dobře znám a vím, že vždycky, když něco chci říct na konci videa, tak to často neřeknu a zapomenu na to, takže vám to říkám teď. Zase pozor, tady už jsem zase váhal malinko, tam mi chybilo zase málo. Tak Tom Vial, který momentálně vede, jak jste mohli vidět, tak odbil poslední dvě kola, za chvíličku do nich vedeme i my. Máme malinký náskok za náma, takže můžeme být lehce v klidu. No, poslední dvě kola právě teď, dámy a pánové, my jsme na 11. místě.
A vypadá to, že už asi to nedám dál. Už to asi nedám. Budu si to 11. místo asi střežit a dneska to bude trošku v ústraní, ale co se dá dělat, i takový závody jsou, prostě mi to tady nesedlo, nedá se svítit. Zajímalo by mě, kdo je za mnou, to je taková moje klasická otázka, kdo je za mnou, kdo je přede mnou. Kdo je přede mnou, tak to většinou vím, ale kdo je za mnou, tak ne. Takže je tam jako grc, to vypadá, ale ty grafice já nechci úplně tak jako věřit, protože už mi několika ukázala, že nemá často pravdu. Určitě jste si to taky všimli, že ta grafika je malinko zmatená a někdy toho ví, nebo někdy je zmatenější ještě víc než já, takže úplně to tak sednou tak špatný ještě není. Je tam jako grc, ale 11. místo, 12. místo jsme tam potom označeni jako my, takže až potom 13. je tam označený jako grc z Belgie. Takže fakt jako nevím, kdo tam za mnou je. Ale je tam velká skupinka jezdců, to vím, protože to vidím na té minimapě. Bez tak jako nechci na to koukat, je tam jako grc, je tam, teď jsem ho tam viděl a my budeme vyjíždět do posledního kola za malý moment a budu se tady modlit, aby jsem tady zase netrefil. Trefil jsem to, ale neupadl jsem teda. Naštěstí jsem neupadl. Tohle to jsem potřeboval přesně v tom prvním kole. Takovýhle aspoň, když už ne pád, tak aspoň tohle, abych neupadl. Takže Tom Vial, už jsme tam mohli vidět, že vjel do posledního kola, my teďka vyjíždíme do něho právě my. A právě teď, takže pojďme na to šlápnout pořádně a pojďme se soustředit na to, aby jsme to 11. místo udrželi, zase ho nestratili tam ke konci závodu. A přijde právě tady ten skok nahoru, který je takový docela pěkný, ten dopad je tam hezky udělaný, tak jako pozvolna a plynule. Tady je to hodně zapeklý, tady na 450 se to jde skočit celý. A na té 250 se bohužel tady ten výkon opravdu není. Že se tam musíme takhle s tím poprat, tak jako trošku neprakticky, to je pravda, ale jinak to prostě nejde, protože když já to tam přejedu normálně, jak by se to tam jako jezdit mělo, tak věřte mi nebo ne, je to o dost pomalejší. Takže proto to tam takhle skáču úplně neprakticky do té protihrany. Zdá se, že by to mohlo být pomalejší, ale opravdu není. Brent van Donijk upadl z 10. místa, ale ta mezera je tam opravdu veliká. Vy vidíte, že my jsme ho malinko dojeli tím, jak on upadl, ale ta mezera je tam fakt veliká a ty jezdci mi hodně odjeli. No škoda tam toho úvodu, ale to se budu už několikrát opakovat, prostě to tak je. A nevypadá to, že se Brenta mohli dojet, asi to nevíde a když budu riskovat, tak hrozí nějaký ten pád, takže to asi není dobrý nápad moc. A Tom Vial už je v cíli jako vítěz druhého závodu, velký ceny Lotyšska. A teďka pozor, teďka přijde ta pasáž, ve který jsem ztratil to své deváté místo z té první rozjížďka, vypadá to, že jsme to teďka mohli udržet už. A je to tak, my končíme v druhém závodě na 11. místě a velká cena Lotyšska se jevila tak jako trošku z naší strany ústraní. Se musím jako malinko skritizovat, ale nevadí. Získali jsme 10 bodů, takže máme 19 bodů z té jisté velké ceny Lotyšský. Vyhrál teda Tom Vial, druhý byl Ben Watson, třetí Jed Beaton je z Austrálie, nikoliv z Velké Británie, takže já se tady musím opravit, tady mám nedostatek. Jed Beaton je z Austrálie, nikoliv z Velké Británie, nevím, proč jsem ho měl za Brita. Netuším, ale je to Austrálie, takže se omlouvám. Čtvrtý Buzz Vassen a pátý Jorge Prado Garcia, takže ten teďka na rozdíl od Ruska byl líp na tom než my. My jsme teda 11. skončili a pojďme se teda podívat, jak to dopadlo pro nás celkově pro velkou cenu Lotyšska. My jsme, jak jsem říkal, z 19. body, končili jsme na 11. místě tady v Kegumusu. Vyhrál celkově Matis Boisrames se součtem bodu 39, potom obod měl Bas Vassen a třetí zase obod míň měl Tom Vial, takže hodně vyrovnaná velká cena. 39, 38, 37, no. A my celkově teda si vezeme 11. místo a vedeme celkový pořadí stále, si troufnu říct, 19 bodů pro Kegums. Tak a stupně vítězů jsou tady, Matis Boisrames z Francie, celkový vítěz tady v Lotyšsku.
No a my nadále vedeme celkem počtem vítězství 5, takže jsem se o malinko seknul. 36 bodů na nás ztrácí Jorge Prado Garcia, ten je na druhém místě. Garcia, třetí Ben Watson, čtvrtý Tomáš Rosen a pátý Maxim Renault, takže to je celkově po 9 závodech, takže máme docela dost velký náskok a je to zatím úplně v bezpečí v našich rukou. No, my se budeme těšit na další velkou cenu, na 10. díl už, pane, toto běží, toto utíká a za nějaký teda už jako tým, co jsem slíbil, do Teutschenthalu, do Německa, takže velká cena Německa, blízko českých hranic, my se budeme tady sem těšit. Já doufám, že jste si tady ten díl užili a naslyšenou příště. Díky za pozornost, dámy a pánové, mějte se krásně, užívejte Vánoce, přeju vám krásný a poklidný svátky, hlavně a v Teutschenthalu v Německu naslyšenou. Ahoj, díky za pozornost a motokrosu dál příště.